Hermiono, už jsme v bezpečí. Už je dobře. Harry Potter. Dobby. Dobby, nebož. Jen vydrž. Vydrž. Hele. Jen vydrž. Ano? Pomůžeme ti. Hermiona má něco v tašce. Hermiono! Dělej! Pomoc mi! Je to tak nádherné být tu s přáteli. Dobby je šťastný, že je se svým přítelem. Harry Potter. Měli bychom mu zavřít oči. Nemyslíš? Tak. Teď vypadá, jako by spal.